Tak dobrý večer, vážení hosté, milí přátelé. Mé jméno je Eva Vele a je mi velkou ctí zde nejen jménem svým, ale i jménem obou dvou spolupořadatelů této debaty, Wikimedia Česká republika a projektu Otevřené sbírky, vás zde srdečně přivítat. Jak jste si jistě všimli, musím bohužel omluvit Anatola Svahilce, českého známého slamera a velice výkonného wikipedistu, který měl původně moderovat tuto debatu. Bohužel je nemocný a tak otěže moderace přebírám já. Právě nyní mi měl Anatol předat slovo, abych představila projekt GLAM, jemuž se v rámci Wikimedia Česká republika věnuje jako manažerka. Tak si s dovolením předávám slovo. GLAM je celosvětový projekt nadace Wikimedia. Pomáhá kulturním institucím sdílet své poznatky o sbírkových předmětech, aktuální výzkum a všemožné další věci s širokou veřejností. Nejčastěji spolupracujeme s galeriemi, muzeji, archivy a knihovnami na nahrávání databází a mediálních souborů do online úložišť Wikimedia Commons a Wikidat a na zkvalitňování informací o institucích a jejich činnostech na Wikipedii, abychom je tak dostali k tisícům lidí po celém světě. Tuto debatu jsme se rozhodli uspořádat nejen proto, abychom představili, jak probíhají aktuální GLAM spolupráce, ale především proto, abychom se zamysleli nad samotnou digitalizací sbírkových předmětů a databází a nad otázkou, co to přinese kulturním institucím i celé veřejnosti. Centrálním tématem debaty jsou pak svobodné licence, díky nim je možné sbírkové předměty s veřejností oprávněně sdílet. Jak už jsem říkala, kromě Wikimedia Česká republika, zde máme i dalšího spolupořadatele a to jsou Otevřené sbírky. Zástupce a zároveň spoluzakladatel tohoto projektu je zde s námi a je to jeden z hostů této debaty. Takže nyní zde vítám Lukáše Pilku za Otevřené sbírky. Dále pak Lenku Meixnerovou z Národní knihovny. Lukáše Nekolného, wikirezidenta v Muzeu východních Čech v Hradci Králové a hlavního wikirezidenta. A Petra Kadlece alias Mormigila, správce České Wikipedie a Wikimedia Commons. Nyní bych hosty poprosila, aby se v krátkosti představili. Předávám nyní slovo Lukáši Pilkovi za Otevřené sbírky. Já bych se jenom zeptal, co znamená krátkost, kolik času? Ideálně třeba do 5 minutek. Do 5 minut a můžu si vzít i ten share screen, respektive to HDMIčko? To by bylo super. Yes. Můžeš si i sundat roušku na tom. Fajn. Chytlo se to za mnou? Ještě moment. Teď. Fajn. Já možná spíš, než abych představoval sebe, tak představím ten průzkum, který jsme společně s Terezou Škvárovou realizovali před 2 lety, potom opakovaně vlastně už ve spolupráci s Wikimedia i v loňském roce. A zkusím začít tu debatu tím, že nadhodím tady nějaká základní statistická data, jak je vlastně na tom jakoby online přístupnost nějakého digitalizovaného kulturního dědictví v České republice, což tohle ta otázka vlastně stála na tom samotném začátku toho našeho průzkumu. My jsme se vlastně zabývali muzeema a galeriema, nezabývali jsme se třeba knihovníma sbírkama a jako nějaký výchozí bod jsme vzali centrální registr sbírek, který spravuje Ministerstvo kultury a když jsme se na něj podívali, tak v tomhle tom centrálním registru sbírek je asi 410 muzeí a galerií. Dokonce tenhle ten centrální registr sbírek i uvádí čísla, která uvádí počet sbírkových předmětů, nebo respektive inventárních čísel, tam je nějaký drobný rozdíl mezi sbírkovým předmětem a tím inventárním číslem, ale to číslo celkem je 25 milionů a nás potom teda zajímalo, kolik z těch 25 milionů řekněme, jakoby, kulturních artefaktů, obrazů, prostě historických památek, co v těch depozitářích jsou, bychom si mohli prohlídnout online.
To, co jsme spočítali, bylo asi 1 240 000, což je přibližně asi tak 4,9% z toho celkového počtu. Jednoduše jsme k tomu došli tak, že jsme opravdu udělali tu jako lopotu práci, že jsme procházeli různý ty digitální katalogy, co ty muzea spravujou, nebo skrze který jakoby šíří vlastně ten svůj jakoby digitální obsah. No a potom je teda ta otázka, jak se člověk může seznámit s těmi ostatními, a pokud náhodou nejste člověk, který by měl nějaký speciální jakoby vstup do těch depozitářů a neměl na to enormní množství času, tak se s nima jednoduše neseznámíte. Je to prostě strašně náročný. My jsme zároveň udělali nějaký jakoby díl, jakoby ten náš průzkum je vlastně publikovaný celý online na týhletom webu otevřenesbírky.cz a můžete se vlastně tam podívat jednak na to, jaké instituce v Čechách vlastně spravují ty nejrozsáhlejší sbírky. Třeba zcela nepřekvapivě je tady v čele Národní muzeum. A můžete se taky podívat, jaký ty vlastně instituce jakoby nejvíc zpřístupňují svoje sbírky online, jak proporcionálně, tak vlastně i v těch absolutních číslech. Já, protože mám jenom 5 minut, tak nebudu ten výzkum ukazovat dál, protože těch informací je tam podstatně víc. Dělali jsme i různý dotazníky a výzkumy mezi těma institucemi, takže to byla nějaká kombinace kvantitativního a kvalitativního průzkumu. Ale to poslední číslo, které bych tady ukázal, je nějaký meziroční srovnání v tom, co vlastně rok pandemie udělal jakoby s přístupností předmětů online. Vlastně tím naším úplně prvním jakoby impulzem na jaře 2020 bylo to jako taková otázka, jako co teda vlastně jako zůstalo jako z těch muzeí a galerií v okamžiku, když se ty jejich brány jako zavřely a teď jako nikdo do nich nemohl a oni vlastně jakoby zmizeli jakoby ze světa, protože jen málo která instituce, prakticky jako žádná, nenabízela žádný jakoby, nějak jakoby plnohodnotný jakoby online obsah. To byl ten první impuls k tomu počítání. Tohle to je meziroční srovnání, který ukazuje, že ten rok těch zavřených muzeí byl alespoň, nebo necelý rok jakoby zavřených muzeí byl jako nějakým způsobem jakoby podnětný k té digitalizaci, a nejenom digitalizaci, ale i online zpřístupnění. Nicméně těch 95% toho, co pořád není přístupný, tam pořád nějak chybí. Tak, předám doprava mikrofon. Tak dobrý večer. Já se přece jenom krátce představím. Jmenuji se teda Lenka Mexnerová a od minulého roku pracuji v Národní knihovně České republiky. A předtím jsem téměř 27 let pracovala na různých pozicích v Národní lékařské knihovně. Minulý rok, když jsem nastoupila do Národní knihovny, kde zastávám funkci náměstkyně sekce knihovní fondy a služby, tak jedním z úkolů, který jsem převzala, bylo nějakým způsobem dokončit poskytování obsahu databází, které vytváří Národní knihovna externím subjektům. Národní knihovna vytváří asi okolo 20 databází různého charakteru, ať už jsou bibliografické, autoritní nebo faktografické, a všechny zpřístupňuje volně přes internet. Dlouhodobě je o tyto databáze zájem a vlastně Národní knihovna má z minulosti různá vyjádření od jejího zřizovatele, což je Ministerstvo kultury, jakým způsobem by měla v těchto záležitostech se chovat. Z těchto doporučení vyplývá, že pokud chceme poskytovat obsah databází ostatním knihovnám, tak to můžeme dělat bezproblematicky, bez nutnosti uzavírání smluv. V ostatních případech, že bychom měli uzavírat smlouvy, a pokud se jedná o komerční subjekty, tak bychom dokonce měli za to vybírat peníze. Samozřejmě ta praxe je nakonec trošku jiná, takže aby jsme se mohli zapojit do různých nadnárodních projektů, tak jsme samozřejmě databáze poskytli, a to pod licencí CC0, a to včetně například i Google.
A v případě malých českých komerčních subjektů jsme vždycky žádost zamítli. Já jsem vlastně v létě v Národní knihovně vytvořila pracovní skupinu, která se touto problematikou bude zabývat a zabýváme se tím tedy již půl roku. Myslela jsem si, že to bude jednodušší, ale ono, když máte vyjádření od vašeho zřizovatele, že něco nemáte dělat, tak pak vyvstává obava, jestli to, co chcete dělat, jestli je to opravdu to správné. Nám se podařilo během září uspořádat schůzku s tou naší pracovní skupinou, se zástupci z Ministerstva kultury a se zástupci z Ministerstva vnitra. Na této schůzce jsme se dohodli, že vlastně by to až tak problematické být nemuselo, ale naše právní oddělení Národní knihovny, které je dost velké a mají různé názory, tak přece jenom chtělo ještě další vyjádření, a to jak z Ministerstva vnitra, tak z Ministerstva financí. Dodneška si ty různá vyjádření přeposíláme, ale my jsme se nakonec dohodli, že stejně si to rozhodnutí musíme jako Národní knihovna udělat sami a již koncem roku jsme některé databáze vystavili volně na našem webu, zatím bez uveřejnění licence, protože se ještě nemůžeme v poslední chvíli dohodnout, jestli to bude licence CC 0 nebo licence CC BY. My samozřejmě se přikláníme jako knihovníci se přikláníme k licenci CC 0, protože pod touto licencí už jsme například naše data poskytli Wikidatům, Europeáně, do portálu Vyjav. Zatím jsme se rozhodli, že v první fázi zveřejníme tři databáze, o které je největší zájem, a to je Česká národní bibliografie, potom některé autoritní databáze, a to jmenné, korporativní a geografické, a potom centrální adresář knihoven. V tuto chvíli jsou tedy na našich stránkách je vystavena Česká národní bibliografie a autoritní databáze. U toho centrálního adresáře vůbec musíme nejdříve vybrat pole, které budeme na našich stránkách zveřejňovat. Zatím jsou ty databáze zveřejněny ve formátu MarkXML, který umožňuje knihovní systém, který používáme, ale chceme postupně přidat i další formáty, a to zejména JSON a RedFXML. A chtěli bychom potom i provést katalogizaci do portálu otevřených dat, které spravuje Ministerstvo vnitra. A tím bychom vlastně zahájili to zveřejňování datasetu Národní knihovny a postupně bychom potom mohli přidávat i další databáze, pokud by o ně byl zájem. Nemyslím si, že by byl asi zájem o všechny databáze. A to je asi za mě všechno. Děkuji. Tak já předávám slovo Lukáši Nekolnému. No, děkuji za slovo, takže dobrý den i ode mě. Já, abych se ve stručnosti představil, tak já jsem odborným zaměřením sociální geograf, který se věnuje volnému času a cestovnímu ruchu. A konkrétně tedy moje dlouhodobá specializace jsou zoo a podobná zařízení. A tak asi nepřekvapí, když jsem tím pádem před asi 4 lety začínal jako Wiki rezident pro Zoo Praha. To byla taková celkem první podobná asi spolupráce tohoto typu u nás. S tím, že v Zoo jsem působil až do roku 2020 a následně tedy od loňského roku jsem začal pracovat jako Wiki rezident pro Muzeum východních Čech v Hradci Králové, což je krajské muzeum pro Královéhradecký kraj, které má poměrně velké sbírky, tuším asi řádově kolem 2 milionů předmětů. A současný ředitel muzea, pan docent Grulich, je velice nakloněn různým formám digitalizace. Je snaha, aby vlastně veškeré expozice, které vznikají, ať už tedy ty stále nebo krátkodobé výstavy, tak aby měly i tu podobu nějaké třeba panoramatické prohlídky a podobně.
Takže i v tomto si myslím, že je jasná ta spolupráce, která má dlouhodobější potenciál a smysl. A zároveň asi bych tady mohl vyzdvihnout i to, že vlastně vzniká nové oddělení, které právě v rámci muzea bude mít na starosti ty různé digitální procedury, včetně právě i Wikidat, Wikipedie a podobně. Takže tolik ve stručnosti na úvod ode mě. Já ti poprosím, jestli rovnou předáš slovo vedle. Tak dobrý večer. Moje jméno je Petr Kadlec. Jsem od roku 2004 asi na Wikipedii jako uživatel a v podstatě stejnou dobu jako jeden ze správců. Myslím si teda, že jsem asi služebně nejstarším správcem na české Wikipedii, pořád nějak více či méně aktivně v působící. Stejně tak působím, nebo působil jsem na Wikimedia Commons, na úložišti svobodných médií k Wikipedii. A teď poslední dobou jsem také velmi aktivní na Wikidatech, takže to jsou ty tři projekty, které asi tady jsou nejzajímavější z toho dnešního pohledu. Tady jsem nejspíše proto, že na Wikipedii se v podstatě od začátku zabývám i, řekněme, autorským právem a tím, jak se vztahuje na Wikipedii a případně další projekty. Protože když Wikipedie začínala, nebo v těch dobách počátečních toho takzvaného webu 2.0, to je takový ten buzzword, který se objevil před nějakou dobou a představuje všechny ty možné projekty, weby, sítě a podobně, kam ten obsah nevkládá nějaká centrální redakce, ale ti uživatelé sami si nějakým způsobem ten obsah vytvářejí a sdílejí. Tak v té době vlastně se na autorská práva až tak moc jako nehledělo, tak jako celkově z pohledu těch projektů. YouTube celý, bych řekl, vznikl, nebo ne úplně doslova vznikl, ale ten boom projektů typu YouTube byl založen na tom, že kdokoliv tam nahrál jakékoliv autorskoprávně chráněné dílo bez jakéhokoliv souladu s autorským právem a všichni byli nadšení, že tam všechno takové je. Kdokoliv prostě přišel se podívat na YouTube, něco si potřeboval si najít, film, něco, co, nějaký hudební klip a podobně, tak ho tam prostě našel a moc se to neřešilo. Jasně, jako občas možná nějaký majitel práv se zkoušel něco mazat, ale to byl takový jako boj s větrnými mlýny dost dlouho. A obdobně spousta uživatelů, kteří objevili Wikipedii a chtěli jí pomoct, a chtěli pomoct všem, prostě chtěli se zúčastnit toho skvělého projektu, tak v dobré víře prostě vzala nějakou učebnici a začala ji opisovat do Wikipedie, protože to je jako skvělé, ne? Aby jako kdokoliv si mohl tu učebnici přečíst a nemusel si papírově chodit do knihovny nebo si ji kupovat, prostě si ji přečte na internetu. Jenže to samozřejmě, jak si bohužel nebo bohu dík, těžko říct, legální není a bylo potřeba se tomu nějak postavit a nějak to uchopit, takže se začalo i na Wikipedii, nebo na Wikipedii se začalo pro ty lidi, pro některé překvapivě, dbát na to, aby i ten vkládaný obsah, na rozdíl od tehdejších YouTubeů a jiných webů, byl autorskoprávně v pořádku. A od té doby se tomu do jisté míry věnuji, možná už ne doslova tak, že bych úplně na začátku jsem se tomu věnoval zejména tak, že jsem prohlížel ty vložené články. Nový uživatel, nikdo ho nikdy neviděl, objeví se na Wikipedii a rovnou tam vloží 20 článků krásně napsaných, tak to je asi podezřelé, možná to není spravedlivé takové podezření, ale často se ukázalo, že to opisuje nejčastěji z nějakého jiného webu, někdy i z papírových učebnic. Dnes už teda se přiznám, už nedělám tuhletu práci v první linii tolik, že bych to přímo dohledával, ale spíš už se věnuju občas buď tomu, že o tom někde povídám, nebo že se snažím poskytovat rady nebo nějaké názory, pokud o ně někdo stojí a pokud jsem schopen je poskytnout, protože zdůrazňuji, že já nejsem právník, nestudoval jsem právo a veškeré znalosti autorského práva, těch souvisejících práv, mám spíš té praxe a toho, co nás zajímá na Wikipedii a na těch projektech.
Tak já děkuju všem hostům za jejich představení a nyní tedy přejdeme k debatě. Debata bude mít tři okruhy, vždycky oznámím každý následující okruh. Většinou se ptám všech hostů, ale někdy se zeptám i méně jednoho hosta, tak jenom abyste se nedivili, že občas odpovídá jeden a většinou budou odpovídat všichni. Začneme s okruhem digitalizace a hned je zde otázka pro všechny. A to proč digitalizovat sbírkové předměty, knihy nebo archiválie a jaký to může mít přínos. Tak vzhledem k tomu, že je pro všechny, tak já začnu zleva. Tak předávám slovo paní Meixnerové. Zprava. Tak já se domnívám, že ta digitalizace má ohromný přínos a myslím si, že se to ukázalo zejména teď v posledních dvou letech a asi nejvíce v době nouzového stavu, kdy musely být zavřeny školy a nejenom školy, byly zavřené i knihovny. A vlastně díky tomu, že Národní knihovně se podařilo vyjednat, že může otevřít celou Národní digitální knihovnu, tak vlastně díky tomu měli studenti přístup k studijnímu materiálu. Kdyby se tohle nestalo, tak prostě nevím, jakým způsobem by vůbec mohli studovat. Takže já si myslím, že přínos to má ohromný. Já si myslím, že ten přínos je dlouhodobý. Teď se jenom v době covidu ukázalo, jak hodně to může být užitečné. Samozřejmě ta digitalizace u těch sbírkových předmětů slouží i k ochraně fondu. Díky tomu, že ty předměty digitalizujeme, tak nemusí uživatel, který má o ně zájem, a třeba u knih je to určitě patrné, nemusí nutně vzít ten fyzický dokument do ruky a studovat ho, může ke studiu použít jeho elektronickou podobu. Já nejdřív udělám takovou malou terminologickou vsuvku. A myslím si, že pro tuhle tu debatu je dobrý rozlišovat mezi digitalizací a nějakým online zpřístupněním. Je bohužel jakoby častou praxí, ať už kvůli legislativě nebo jakýmkoliv jiným důvodům, že jakoby různý instituce mají hodně věcí digitalizovaných, nicméně mají na nějakých jako interních úložištích, kam my se jako normální člověk nikdy nedokážeme jakoby dostat a nemáme tam přístup. Takže budu možná odpovídat i na otázku, jakoby, proč ty věci jakoby zpřístupňovat. A obvykle na tuhle tu otázku se jakoby odpovídá, jako, že třeba to digitalizované jako kulturní dědictví má spoustu jako různých významů, že nevím, může pomáhat jako při vzdělávání a pedagogice a když máme nějaký výtvarné sbírky, tak to může pomáhat při kreativním průmyslu a tak dále a tak dále. Ale mně se vlastně jako zdá, se nad tím jako zamyslet trošku jakoby obecněji a já jsem před časem se koukal vlastně do nějakých jako legislativních úprav, který prostě, jaký je zřizovací zákon prostě Národní knihovny a Národního muzea, Národní galerie a nebo jaký proklamace mají takový ty asociace muzeí a galerií a tak dál. A všude jako je tam vlastně o tom, že jakoby funkce těch jakoby institucí je v tom, že mají zpřístupňovat to své jakoby kulturní bohatství tý jakoby veřejnosti. Dokonce jsem se koukal i do takových těch jako archivních dokumentů, jako když prostě Jungmann jakoby proklamuje založení jakoby Neopalský, jakoby založení toho Národního muzea, tak tam jakoby v tom roce 1800 prostě jakoby píšou, že to je prostě proto, aby jsme mohli jakoby zpřístupňovat jakoby a sdílet prostě to jako kulturní jakoby bohatství a jakoby vlastně jakoby široko daleko každému, kdo o něj má zájem. A vlastně jako když se zeptám, jakoby, co to vlastně znamená v roce 2022 jakoby zpřístupňovat, tak to není jako otevřít jako studovnu nebo jakoby, nevím, nějakou čítárnu. Jo? Prostě jakoby znamená to prostě nahrát online a udělat to jakoby dohledatelný každému, protože to je jakoby přístupnost v roce 2022. Takže jako, jestliže v roce 1800 bylo jako otevření muzea tím zpřístupněním, tak jakoby na sdílení té sbírky online je jako dneska tím zpřístupněním. Takže ten důvod, proč jakoby to zpřístupňovat, je úplně stejný, jako proč ty knihovny nebo ty muzea máme, jakože tak. Děkuji. Tak já navážu na své předřečníky, protože myslím si, že opravdu třeba v té době toho největšího
těch vln covidu, kdy všechno bylo zavřené, tak pro mě jako pro výzkumníka zároveň to bylo nesmírně cenné možnost se dostat právě na ty různé digitalizáty. Zároveň samozřejmě v tom stejném slova smyslu i pro mě jako pro wikipedistu. A zároveň ještě můžu i tady z hlediska muzea asi taky navázat na to, že přeci jenom, když se vytvoří nějaká poměrně i nákladná a zajímavá expozice, tak v tom muzeu ji reálně fyzicky zhlédne opravdu jenom pár tisícovek lidí, když to dobře dopadne. Teď si vezměte, že návštěvnost toho krajského muzea jako těch expozic všech za celý rok je řádově nějakých 20 tisíc lidí. A přitom tam můžete se podívat na věci, které jsou opravdu unikátní, se kterým si spousta lidí dala práci. No a aby to bylo někde uzavřené nebo přístupné jenom po dobu té výstavy, tak to opravdu moc smysl nedává, takže v dnešní době určitě tohle je skvělá šance, jak šířit dál a vzdělávat neustále veřejnost, protože dneska v tom množství různých informací a dezinformací my vlastně potřebujeme i ty kvalitní zdroje a to, aby nám to někdo takhle předával. No já už skoro nemám co dodat, už všechno, co bych řekl, už bylo skoro řečeno. Možná jenom bych ještě tak jako vyslovil to, že nejenom ne každý se mu chce dojet si do nějakého muzea. On ne každý může, a to může být jednak samozřejmě covid, který už byl zmíněn, může to být tím, že má nějaký fyzický handicap, ale může to být prostě jenom proto, že momentálně na druhém konci světa. A ta digitalizace a to zveřejnění těch digitalizovaných sbírek dává šanci si je prohlédnout celému světu, nejenom tady nám nebo obyvatelům toho města. A to je něco, s čím jako v praxi bych řekl, se setkávám velmi často. A v podstatě z hlediska Wikipedie je to velmi častý takový aspekt tvorby článku nebo zdrojování článků spočívající v tom, že velká část článku na Wikipedii je zdrojovaná tím, co je online k dispozici. To jako není ideální samozřejmě. Ideální je, aby byly zdrojované tím nejlepším, co existuje. Prostě nejlepšími učebnicemi, nejlepšími zdroji v tom konkrétním oboru. Ale prakticky se stane to, že pokud je něco na internetu, tak se to použije a pokud není, no tak to už musí být někdo jako velký nadšenec, nebo opravdu se do něčeho ponořit tolik, aby si dal tu práci a tu knížku si půjčil nebo se šel někde poradit do nějakého archivu a tak dál. A obdobná věc se například říká o tom, že když se podíváte do nějakého časopisu nebo i v nějakých filmech třeba na nějaké fotografie nebo záběry vesmírného výzkumu, skoro vždycky uvidíte americkou NASA. Skoro nikdy neuvidíte evropskou ESA, protože NASA má všechny média na základě amerických teda zákonů autorskoprávních jsou všechna volná. Takže pokud chcete nějaký článek ilustrovat nějakou fotografii výzkumu vesmíru, bude tam vidět logo NASA, jak NASA tady zkoumá vesmír, a o evropské ESA možná někdy, ale málo, protože prostě to není k dispozici a nedá se to použít. A to je vlastně jako zbytečně si tím škodíme sami sobě, tak říkajíc, nebo tom nějaké muzeum nebo knihovna, vlastně se uzavírá sama před těmi svými potenciálními konzumenty, protože jim to nedokáže poskytnout tak, aby byli schopni to vůbec najít. Tak já děkuju a teď teda začnu prosit o odpovědi z druhé strany, aby to nebylo nespravedlivé. Jo? Tak je zase otázka. Dotazy budou na konci, ale jestli máte vyloženě k tomuhle dotaz a chcete se zeptat teď hned přímo pana Kadlece, tak se ptejte. Konzumenti na dálku se můžou podílet, ale taky to zavazuje ty organizace, aby měli tu úroveň srovnatelnou. Děkuji moc za dodatek. Tak další otázka na všechny je, jaké jsou největší překážky digitalizace, a abych navázala i na pana kolegu Pilku, jaké jsou největší překážky i zveřejňování tedy těch digitalizátů a jak by se jim případně dalo třeba předejít nebo jak by se dali řešit. Tak já začnu tedy teďka od Mormegila, nebo Mormegila a pana Kadlece.
No, já určitě nejsem schopen nic říct o technických překážkách digitalizace, jistě to taky není úplně jednoduchá věc. Já můžu možná něco říct o tom, co už tady bylo zmíněno na začátku. I z nějaké historické setrvačnosti určitě existuje nějaká obava, nějaká nechuť nebo taková, radši nikam nespěchat z pohledu toho, co jsme digitalizovali, vystavit volně do internetu. Oni by si někdo mohl stěžovat, že my to tady za peníze daňových poplatníků nakoupíme, zdigitalizujeme, opravíme cokoliv a teď to jen tak strčíme na internet, aby si to kdokoliv mohl stáhnout. To není úplně péče řádného hospodáře a podobně. A s tím související otázky i jinak právní, spočívající v tom, že často bych řekl, že ty majitelé těch sbírkových předmětů, nebo ty knihovny, ta muzea, ani úplně nejsou právně v jisté situaci ohledně toho, zda to vůbec jako můžou udělat. Můžou to dílo, když ho digitalizují, tak naše zákony už poměrně se přece jen trošku posunuly v tom, že mají různé výjimky, instituce tohoto typu, archivy, muzea, knihovny, k tomu ta díla ve svých sbírkách digitalizovat, ale typicky pro svoji vlastní vnitřní potřebu a už ne nutně k tomu, aby je vystavila na internet. Stejně tak díla, která má nějaké muzeum třeba pro vystavování, nebo nějaká galerie, nebo i ta knihovna, může mít na základě třeba nějaké autorskoprávní licence od toho autora dovoleno je to dílo vystavovat, ale už ten autor nedal, a nikoli nutně proto, že by nechtěl, prostě jenom proto, že podepsal nějakou předpřipravenou smlouvu, ve které se jaksi nepočítalo s tím, že by mohl někdo chtít to dílo vystavit do internetu. A bohužel to je jaksi jiný způsob užití a nelze jenom na základě toho, že ten autor dovolil dílo vystavit, tak ho taky rovnou zpřístupnit na internetu. Takže určitě tam nějaké právní překážky jsou, z velké části, nebo určitě tam je taky nějaká podstatná část nějaké setrvačnosti a toho nejdřív to prolomit, být možná tím prvním nebo někým, kdo tu setrvačnost překoná, ale myslím si, že těch 5%, co tady bylo zmíněno, určitě není ten limit, za který dál už to právně nebo nějak proveditelné není. Myslím, že tam, že se to dá posunout ještě mnohem, mnohem dál. Tak já budu asi poměrně stručný. Já ze své pozice k tomu jenom můžu dodat to, že v tom vidím limity určitě samozřejmě finanční, nějaké personální, protože zkrátka dobře stojí to všechno nějaký čas, finance obhospodařovat, vyřešit. Ono je taky důležité zvolit nějaký postup, nějaký systém do toho, což není vždycky úplně jednoduché, když se na to musí dohodnout spousta lidí. Takže já to vidím hlavně asi z této podstaty, jako i teda interně v rámci nějaké té kulturní instituce. My jsme se na tohle ptali přímo těch muzeí a galerií v rámci našich průzkumů. Na začátku byla právě ta, jo, děkuju, Evi, ta organizační náročnost a ta podstava těch financí, který vlastně tu digitalizaci a to zpřístupňování vlastně umožňujou. A to byla nejčastější odpověď na otázku, co vlastně brání tomu zpřístupňování. Potom se tam objevil nedostatek technických znalostí. Prostě ty muzea a galerie, jakožto nějaký sbírkotvorný instituce, nemají úplně ty digitální kompetence k tomu, aby tyhle ty projekty vlastně dokázaly rozjíždět. A i proto si tam myslím, že obzvlášť užitečně to, co Wikimedia dělají, že se snaží tyhle kompetence vlastně posilovat a ukazovat, jaká cesta tady funguje. A paradoxně třeba ty autorský práva a ty licence, který já jsem třeba osobně vnímal jako největší překážku, se v tom našem průzkumu, který byl asi 65 institucí, nám na to odpověděli, vlastně objevili až docela nízko. Jo? A že tady tvoří prostě jako 15% z těch institucí nám řeklo, že ta legislativa je tu jakoby základní, tu jakoby zásadní jakoby brzdou.
Tak já tady budu mluvit hlavně za knihovny, kde já teda vidím, že hlavní překážkou v té digitalizaci jsou finance. Ono pro představu, ono možná to vypadá, že digitalizace knih nebo novin a časopisů, že to je jenom skenování, ale ono to vlastně není jenom skenování. Ona tam probíhá nějaká příprava, je snaha dohledat co nejúplnější dokument, což v případě novin a časopisu může být někdy i dlouhodobá záležitost. Potom se dělá skenování, dělají se nějaké ořezy, pořizují se metadata, a to technická, popisná, administrativní, autorskoprávní. A je prostě okolo toho spousty práce. Když si zadáte digitalizaci, nebo knihovna, když si zadá digitalizaci, aby to bylo podle standardu, tak to vychází, že jedna stránka je z DPH asi okolo 12 až 13 korun. A když máte digitalizovat například časopis, který má, nevím teď kolik ročníků, třeba 30 tisíc stránek, tak už se dostáváte na nemalou částku. Knihovny mohou žádat finanční dotaci z Ministerstva kultury, které na to vypisuje programy, ale většina knihoven, když tu dotaci žádá, tak musí samozřejmě z té dotace 30% zaplatit a 70% získá od Ministerstva kultury. Takže si myslím, že opravdu hlavní překážkou jsou finance. A pak samozřejmě to můžou být i překážky personální, že vám třeba opravdu někdo v instituci chybí, kdo bude s těmi digitalizáty umět pracovat, protože to, že to zdigitalizujete, to také nestačí, je potřeba to dát do nějaké digitální knihovny a ještě správně nastavit ty autorská práva. Jinak já bych jenom tady doplnila k tomu, co zaznělo na začátku. Knihovny to zveřejňování mají z mého pohledu úplně jasné. Je zde autorský zákon a knihovny vlastně mají licenci, nebo v knihovní licenci je uvedeno, že knihovny mohou digitalizovat vše, co mají ve svých fondech. Zveřejňovat mohou to, kde uplynulo 70 let od smrti autora nebo všech autorů, které se na publikaci podíleli. U novin časopisů se dává 100 let od vydání, zrovna tak u publikací, kde vlastně neznáme buď to autora, nebo neznáme vůbec tého biografická data. V posledních letech je velká snaha, aby ty digitalizáty, které knihovny mají, aby se přece jenom daly více zpřístupnit, protože se do toho vynaložilo nemálo peněz a v roce 2019 se podařilo podepsat smlouvu s Dealy, kdy knihovny mohou registrovaným uživatelům zpřístupnit mnohem větší množství dokumentů. Říká se tomu zpřístupnění děl nedostupných na trhu. Je potřeba ověřit, že opravdu to dílo na trhu není a samozřejmě nakladatelé nebo i autoři mohou požádat o stáhnutí toho díla a nezveřejňovat ho. Je s tím spoustu práce, ta smlouva platí do roku 2023. A už teď v knihovnách cítíme, že pravděpodobně bude tlak ze strany nakladatelů a autorů, ať se to zveřejnění omezí, protože nyní je to monografie do roku 2007, periodika do roku 2010 a vzdáleným přístupem můžeme zpřístupňovat vše do roku 2000. Když jsme zjišťovali, jaká je situace v Evropě, tak bych řekla, že nám se to podařilo otevřít celkem hodně, ale nevíme, jestli je to udržitelné do budoucna. My to samozřejmě, my za to platíme knihovny, platíme ročně díly, ta částka se pohybuje asi okolo 30 milionů, tu částku za nás platí Ministerstvo kultury a díly to rozděluje dál autorům nebo nakladatelům podle statistik využití. V době covidu, kdy se otevřelo všechno, tak jsme za to přes ministerstvo kultury přes nás jsme za to zaplatili 80 milionů. Takže i na to je potřeba myslet, že to zveřejnění u těch publikací prostě zadarmo to není a já to na druhou stranu chápu, že
ten autorský zákon tady máme a je potřeba ho nějakým způsobem dodržovat. Takže v případě, že by tady ty peníze byly a vláda byla ochotná nám třeba těch peněz dát i víc, protože si myslím, že jak ti autoři, tak ty nakladatelé si to zaslouží a přece jenom nechceme zlikvidovat ten nakladatelský trh v České republice, tak by to určitě bylo dobře. Ale říkám, ta situace je nejistá a v tuto chvíli to máme zasmluvané do roku 2023. A teda když už se ten autorský zákon tady objevil, tak já na to musím trošku jako do toho bouchnout. A já si myslím, že ten autorský zákon je špatný. A řeknu to úplně na rovinu a dám ho jakoby do kontrastu. A nejsem teda jakoby advokát, ale trošku jsem se o to jakoby zajímal. A když třeba máte patentovou ochranu, tak tuším, že patentová ochrana se v České republice dělá asi na 20 let. Že to je jakoby standard evropský. A teďko teda, když řekneme, že jakoby moje invenční práce se projeví třeba do toho, že vynalezne nějakou součástku státej počítače nebo nějaký lék, tak prostě můžu 20 let od zapsání u patentového úřadu vlastně jakoby chránit ten svůj jakoby vynález. A ještě jenom za předpokladu, že to tam zajdu zapsat, když prostě se rozhodnu, že to chránit nechci, tak prostě ve výchozím stavu ta věc jakoby je otevřená světu a kdokoliv ji může jakoby kopírovat. Zatímco, když vám tady jakoby namaluju obrázek, tak ten obrázek bude chráněný 70 let po mojí smrti. To znamená, že řekněme, že tady budu třeba ještě žít 50 let a potom ještě 70 let po mojí smrti, takže to máme 120 let. Takže jakoby ten nový lék bude chráněný 20 let, zatímco ten obrázek bude chráněný 120 let. Když to bude kolektivní dílo, tak to kolektivní dílo budeme čekat, než poslední z nás jakoby zemře, aby se jako stalo svobodným, takže to bude třeba ještě o nějakých dalších 20 let jakoby, 20 let jakoby dál. Jo. Prostě jakoby takhle zásadně jakoby disproporčně je chráněný autorský dílo oproti jakoby autorským dílům jiných oborů, jako třeba nevím, farmaceutů, nebo jakoby inženýrů, nebo já nevím, biologů, nebo jakýhokoliv jakoby jinýho jakoby oboru. A já prostě jakoby nemůžu jakoby nezmínit, když tady ta debata je, jakoby, že tenhle ten setup se mi zdá jakoby absolutně jakoby vychýlený. A na úkor jakoby vlastně jakoby svobodného přístupu jakoby k našemu jakoby kulturnímu jakoby dědictví. Já jako nemůžu říct, že bych nesouhlasil, já chci jenom podotknout, že tohle to není nějaký šílenství našeho tady místního zákonodárce, to je bohužel, nebo bohu dík, nebo můžeme tomu říkat, jak chceme, to je prostě fakt, který bohužel, bohu dík, platí po celém světě prakticky. Protože ty základní principy jsou už v té Bernské úmluvě, která platí, kterou podepsalo prakticky celý svět, jako až na pár nějakých zajímavých výjimek. A tam teda ještě jako bylo 50 let po smrti autora. Ale pořád tou teorií, která zatím stojí, je, že prostě je spravedlivé, nevím, aby si ty výsledky té tvorby užíval ten autor a ještě dvě generace jeho potomků. A jelikož teda se prodlužuje doba života, tak se to teda z 50 let ještě prodlužilo na 70, aby ty dvě generace si to mohly užít. Jako určitě o tom můžeme debatovat, ale obávám se, že nějak se upínat na to, že třeba že pirátská strana, myslím, že přinejmenším při svých začátcích tady měla jako v nějakém programu nebo svých představách, že s tím něco udělají, ale úplně bych se k tomu neupínal, protože by to znamenalo jako vystoupit nejenom z Evropské unie, kde je to autorské právo do jisté míry teda sjednoceno jenom částečně, ale nějaké minimální podmínky, například tahle ta tam je, ale i prostě ze všech možných jiných mezinárodních smluv. Zase bychom museli vystoupit úplně jako ze všech zajímavých mezinárodních organizací, které existují. Takže úplně jako bych se neupínal k tomu, že se něco takového s tím povede udělat. Děkuji, ještě jsem viděla zvednutou ruku v publiku, tak se zeptám, jestli chcete něco dodat. Já jsem Paladová, ministerstvo kultury. Dobrý den. Já teda se přiznám, že, nebo teda musím říct, že v podstatě polovinu toho, co jsem chtěla říct, už tady zaznělo, u zkoušky byste uspěli. Ne, já se umovám za ty věty, ale ne, je to takhle, já bych tomu autorskému právu, autorskému zákonu chtěla říct přesně, jo. Jednak to není český vynález, autorské právo jako takové, a ta kritéria nebo ta délka ochrany a tak dále, taky není záležitostí jako našich zákonodárců. To je jedna věc. A druhá věc je, ono často se srovnává ta průmyslově právní ochrana, to znamená třeba ty patenty. Už se třeba nezmiňují ochranné známky, které mohou být chráněny do nekonečna, když se prodlužuje ta ochrana.
a srovnávají se předměty chráněné autorským zákonem. A málo kdy se třeba ale zmíní to, jak dlouhý je seznam těch výjimek z těch práv, vlastně těch ustanovení, která omezují práva toho autora, mimo jiné ve prospěch vzdělávání, kulturních institucí a já nevím, soukromých osob a tak dále. Jo. Takže na to jako nezapomínejme. Pokud jde o délku ochrany a návrhy Pirátské strany zkrátit to na 10 let, protože těch 10 let to je tak maximum, co se to ekonomicky využívá, no to je fajn, to může platit u některých výtvorů, někde jsou ty lhuty ještě kratší, pokud vůbec nějaké, protože to třeba se to vůbec nechytí, ale u některých věcí se to objeví takzvaně až třeba i po smrti toho autora, ještě dávno, po 70 letech, takže je to hrozně obtížné jako to nějak jako paušalizovat. A já si myslím, že jako jestli je autorské právo dobré nebo špatné, to hrozně záleží na osobní zkušenosti. Jo. Vy známe, možná jste zaznamenali případ jedné pirátky německé, která byla šílenou bojovnící proti autorskému právu do okamžiku, když napsala nějakou knihu a objevila se jí v zápětí po jejím vydání na internetu a ona se hrozně rozčovala, jak je to možné. To najdete na internetu, tenhle ten případ, takže to není jako nějaký můj vynález, nebo zdravý mysl. Takže ono hrozně záleží na tom úhlu pohledu a máme zkušenost, když se o tom bavíme třeba s lidmi z knihoven zrovna, kteří jakoby samozřejmě jaksi principiálně byli pro to, aby co nejvíc se toho mohlo s tím obsahem dělat, tak v okamžiku, kdy se jsou sami tvůrci a někdo sáhne na to jejich, tak najednou mají úplně jinou perspektivu. Jo? Nebo učiteli se nám to často stává, že prostě když se ptají na to, co mohou dělat s autorskými díly při výuce, tak mají pocit, že ten autorský zákon jim všechno zakazuje. Ale jakmile přijde na to, co mohou dělat jiné školy s materiálem, který oni sami dali dohromady, tak najednou úplně to vidí jinak. Jo. Takže já se omlouvám za ten dlouhý výstup, ale prostě jenom, když mluvíme o autorském právu, tak je nutno vždycky to brát takovým jako širším úhlu pohledu. No. Je to vždycky vzít tu poslední vzpomínku, kterou máme s nějakou kauzou nějakého historického nositele práv, co se bojuje buchy za to. Děkujeme za vstup do debaty. To bylo určitě velmi poučné. Rozšiřujeme tím debatary, to si myslím, že je správné jedině, takže děkujeme. Nyní další otázka na všechny. Abychom stihli čas, protože ten je opravdu neúprosný, tak poprosím, aby to byly kvapnější odpovědi. Takže se zeptám, jestli si myslíte, že má digitalizace, respektive zveřejňování těch digitalizovaných předmětů pozitivní nebo negativní vliv na návštěvnost kulturních institucí a proč? Já si myslím, že má pozitivní vliv, určitě ne negativní. Do knihoven nám možná chodí méně uživatelů a zase více využívaná ta digitální knihovna. My sledujeme využívanost i té digitální knihovny, takže my s tím určitě problém nemáme. A pochybuju, že by do muzeí najednou začalo chodit méně lidí díky tomu, že si prohlídnou nějaký předmět na webu. To si teda opravdu nemyslím. Možná méně lidí bude chodit do archivu, ale tam podle mě budou jenom rádi, že tam ty lidi nechodějí ty matriky studovat. Jo. Takže Četl jsem nějaký průzkum, který jakoby, je to už starší, ale je vlastně o dopadu jakoby, zveřejňování pomocí jakoby Google Arts and Culture Institute, kde naopak většina těch jakoby, institucí, kteří z toho obávali, že jim tam ta návštěvnost jakoby, poklesne, tak jim naopak jakoby, vzrostla, protože vlastně jakoby, to zveřejnění té sbírky byla nějakým způsobem jakoby, reklama na ty jakoby, aktivity té instituce. Pak bych ještě teda vypíchl, že vlastně jako, to zveřejnění té sbírky online je trošku jakoby jiná služba, než třeba jako návštěva jako muzea nebo galerie, která dost často je nějakou jako kulturní událostí nebo společenskou událostí a ty věci jakoby se nesubstituujou, ty se vlastně nějakým způsobem jakoby doplňujou. Ano, přesně, já tady souhlasím, já to beru i, nebo myslím si, že všichni to v muzeu bereme jako způsob propagace a právě možnost naopak, že osoby dáme vědět, že něco máme ve sbírkách, co třeba ani nemusí být teda dlouhodobě k dispozici, protože opravdu to, co se dá reálně vystavit, je naprostý zlomek z toho, co ta instituce má ve svých sbírkách. Takže je to propagace, nalákání, takže pozitivní.
Já už asi nemám úplně co dodat. Možná jenom podle mě v prvním přiblížení to nemá vliv vůbec žádný. Prostě není to substituce, jak už bylo řečeno, a jestli někdo kvůli tomu nešel do muzea, tak je zase více než vykompenzován tím, že zase někdo šel, protože to objevil na internetu. Takže myslím, že plus minus nula a jestli něco, tak spíš to zvýší tu návštěvnost. Tak já děkuji. První okruh jsme tedy uzavřeli, přestupujeme do druhého. Ona se tady ale většina už z toho druhého okruhu v podstatě vysvětlila, ale i přesto já poprosím rovnou teda opět pana Kadlece, jestli by nám představil tak nějak zrychleně, co jsou teda svobodné licence a volná díla a jak je to u nejasných autorů. Co když třeba máme prostě sbírku spousta fotografií, kde je nejistý autor, jestli můžeme tu sbírku zveřejnit. Například, když to budou fotografie třeba z druhé světové války, tak to si budeme říkat, že asi už teda by to šlo, ale jak je to s tím právem? No, tak když se pokusím to vzít nějak jako v cukuletu, tak základní taková myšlenka, základní funkce autorského práva spočívá v tom, že s tím autorským dílem nemůže nikdo nakládat, nemůže ho nijak užívat, aniž by k tomu měl nějaký výslovný souhlas autora. Jako v prvním přiblížení je to tak, že cokoliv chci s nějakým dílem dělat, tak k tomu potřebuji mít souhlas autora. Což je skvělá věc, nebo účelem toho, ten účel je jasný a tato skvělá věc výborně funguje pro lidi, kteří se tvorbou autorských děl živí, nebo nemusí se jí nutně úplně živit, ale prostě mají z ní nějaký příjem, dělají to s cílem nějakým způsobem vydělat na tom nebo něco z toho získat. Ale vedle těchto tvůrců existuje spousta dalších tvůrců, kteří jako nechtějí, aby to vůbec bylo chráněno. Jejich cílem je, aby to kdokoliv mohl užívat. Prostě nějaké typickým příkladem je třeba ten článek na Wikipedii. Prostě nepíšu proto, že očekávám, že mi někdo zaplatí za to, že si někdo bude kupovat učebnice nebo nějaké články z Wikipedie. Já to tvořím proto, abych co nejvíc lidí si ho mohlo přečíst, aby si ho mohli sdílet, aby si ho mohli vytisknout a nebo fotku si mohli doma dát na zeď pro mě za mě. Prostě tím mým cílem je, aby se to moje dílo co nejvíce používalo. A k tomu, aby v tom prostředí toho klasického autorského práva mohlo existovat něco takového, musí vzniknout nějaký nástroj. Prostě to právo samo o sobě mě chrání, ať chci nebo nechci. Jak tady bylo zmíněno, na rozdíl toho patentu, kdy já si musím dojít na patentový úřad, tak autorské právo k tomu mému dílu vznikne a je chráněno tím okamžikem, kdy to dílo prostě napíšu na papír, tak v tu chvíli je chráněno, ještě jsem nemusel z toho stolu ani vstát. A pokud ale chci, aby se s ním teda mohlo nějak volně nakládat, tak proto musím něco udělat. K tomu vznikly nástroje, kterým se říká svobodné licence. V angličtině se tomu říká jako mnoha různými přídavnými jmény, v češtině určitě se taky někdy tomu říká možná volné licence. To svobodné se používá pro zdůraznění, že tam vůbec jako nejde až tak moc o peníze, tam nejde o to, jestli to dám někomu zdarma nebo si za to nechávám platit. Můžu něco dát někomu zdarma, ale přesto si ponechat autorská práva. Já můžu napsat článek a říct ano, vytiskněte ho ve svém časopise, nemusíte mi platit. Ale to ještě neznamená, že někdo jiný si může ten článek skopírovat a vytisknout ho ve svém časopise. Ty svobodné licence stojí na té myšlence, že já chci, aby se s tím dílem dalo svobodně nakládat, svobodně užívat, šířit, modifikovat, upravovat, adaptovat a tak dál. Ta myšlenka úplně původně vznikla u počítačových programů, kde to byla taková jako první velká část autorských děl, byť tam to bylo ještě trošku historicky složité, protože počítačové programy na začátku nebyly chráněny jako autorská díla, dneska už se teda na ně pohlíží jako na autorská díla. Ale tím cílem bylo v prostředí těch tehdejších počítačů dovolit šířit ten program, protože cílem těch tvůrců často právě nebylo na něm vydělávat. Samozřejmě existovali komerční tvůrci programů, ale vedle nich existovali tvůrci, kteří se snažili vyrobit něco užitečného a chtěli dovolit to šíření v zásadě libovolně komukoli. Takže nástroj, který typicky jaksi v takovém obvyklém případě slouží k tomu, že například autor knihy podepíše licenční smlouvu s nakladatelem, kde mu říká,
co s tím smí dělat, s tím jeho textem, kolik může vydat kopií a jestli mu to může vydat v dalších vydáních a tak dále, a kolik za to dostane peněz a podobně. Tak stejný instrument se použije k tomu, že ten autor řekne, tohle moje dílo může kdokoliv užívat, může ho kopírovat, může ho šířit, může ho upravovat a tak dál. Prostě vyjmenuje všechny ty svobody, které dovoluje a říká, a může to udělat úplně kdokoliv. Prostě tady ho vystrčím na internet a úplně kdokoliv ho může vydat. To je podstata těch svobodných licencí, kterých teda existuje celá řada, liší se jak technikáliemi typu vzniklo to v Americe, takže v našem právním řádu je to plus minus jako cár papíru, ale budeme doufat, že to nikdo s tím úplně k soudu nepůjde. Nebo naopak máme tady nějaké licence, které jsou adaptované na české prostředí a v rámci možností, které ten autorský zákon dává, tak by mohly fungovat. A liší se i tím množstvím těch práv, tím rozsahem, které ten autor dovoluje, potažmo povinností, které po těch uživatelích chce. Na jednom okraji je už tady několikrát zmíněna CC0, CC0, Creative Commons 0. Creative Commons je organizace, která teda vydává připravuje několik různých svobodných licencí, právě různé úrovně. Ta CC0 spočívá v tom, že ten autor říká, s tím dílem si dělejte úplně, co chcete, dělejte, jako kdyby vůbec nebylo chráněno autorským právem, vůbec nic mě nezajímá, nechci ani, abyste uváděli, že jsem to napsal já, prostě dělejte si s tím úplně, co chcete. Dalším takovým jako stupněm je licence CC BY, Creative Commons uveďte autora, která říká, můžete to dílo libovolně používat, ale vždycky tam musíte napsat, že jsem já jeho autorem. Což teda mimochodem řekl bych, že z hlediska českého autorského práva mezi těmi dvěma licencemi není ještě tak zásadní rozdíl, protože podle českého autorského práva si myslím, že autor jako vůbec ani nemůže říct, já nechci, abyste mě uváděli. To prostě... On to... Ano, takhle, jasně. Jako může to cíleně uveřejnit jako anonymní dílo, ale pokud je známo, kdo to uvedl, tak nemůže říkat, jako dělejte, jako byste to nevěděli. To právo na uvedení autora platí i u děl volných, natož teda u děl, která vytvořil nějaký autor. Takže to jsou takové jako technikálie, u kterých v podstatě všichni doufají, že to nikdo u soudu řešit nebude, protože by to mohlo dopadnout tak, jak vlastně ani ten autor nechce. Ne, že by chtěl být anonymní, ale chce dovolit libovolné šíření, ale teoreticky by mohla nastat situace, kdy soud řekne, ano, vy jste to dovolil, ale na to se nebere ohled. Takže to radši se jako všichni tváří, že tenhle problém neexistuje. Takže když se budeme dívat na to, co ty licence výslovně teda chtějí, tak CC BY říká, můžete si dělat, co chcete, ale musíte tam uvést teda toho autora. Pak dalším krokem je licence uveďte autora, zachovejte licenci. Která, to je takzvaná copyleftová licence, což znamená, že ten uživatel toho díla to dílo může libovolně užívat, může ho dokonce i začlenit do svého díla, nějak to adaptovat, nějak ho pozměnit, upravit fotografii a tak dále, nebo využít ji ve svém díle třeba. Ale pokud to tak učiní, tak to svoje dílo, do kterého to nějakým způsobem začlenil nebo tu adaptaci, musí také uveřejnit pod tou stejnou licencí, aby se zachovala ta svoboda toho díla. To znamená, nemůže se stát, že někdo si vezme článek z Wikipedie, která je mimochodem teda pod touhle licencí, začlení ho do nějaké své knihy, nebo nějaký jako velkou část toho článku tam nějak jako upraví a tu knihu vytiskne v běžném jako nakladatelství. To, že za ní chce peníze, to není problém, to on za ní může chtít peníze. Ale někde v ní musí na konci uvést, že to teda je na základě toho článku, toho autora a celá kniha je dostupná pod licencí, uveďte autora, zachovejte licenci. No a pak ještě existují další licence Creative Commons, které už ale nejsou takzvaně svobodné, protože omezují to užití díla nad rámec toho, co se teda považuje v tomhle kontextu za to opravdu svobodné. A to jsou licence, které dovolují s tím dílem nakládat, ale jenom nekomerčně. Což samo o sobě je problematické, zejména proto, že nikdo úplně jako není schopen říct, co to je nekomerční. Existoval průzkum, kde se snažili zjistit, co si pod tím kdo představuje, a ten rozsah těch odpovědí byl opravdu velmi široký. A ono jako to není ani problém si to představit přes taková jako otázka, je Wikipedie, je užití nějakého díla na Wikipedii komerční nebo nekomerční.
No, jako jasně, nekomerční, samozřejmě, to je přece zjevné. No, ale tak Wikipedie na darech uživatelů získá ročně, teď nevím teda kolik letos, prostě už to budou asi, nevím, stovky milionů dolarů. A za to platí ty svoje zaměstnance, za to platí granty, nějaká část grantů, tedy ne Wikimedia Česká republika, která platí zaměstnance. Jak se pozná komerční od nekomerčního? Jak se pozná, jestli ten zaměstnanec jako tu mzdu bere komerčně nebo nekomerčně? Takže to nekomerční, to omezení na nekomerční se proto jako nepovažuje ani úplně za rozumné. Je to užitečná licence, ale nepovažuje se teda za svobodnou. A ještě tam je teda jedna možnost kombinace, která říká, že to dílo se nesmí měnit, nezasahovat do díla. Což taky se teda nepovažuje za svobodné, protože to nedovoluje to dílo užít v nějakém svém díle například. Tak to bylo asi k těm svobodným licencím. A ještě tam je ta zajímavá otázka, nebo volná díla vlastně ještě tam bylo, tak to když vezmu úplně stručně, tak jak už tady bylo zmíněno, jakmile uplyne 70 let po smrti autora, nebo posledního teda z přeživších spoluautorů, tak se dílo stává volným a kdokoliv ho může užít, byť teda je povinen podle našeho autorského zákona uvádět jméno autora a zdroj díla. To je v podstatě jako ta dobrá situace, protože víme, kdo je autorem, víme, kdy umřel, takže víme, že v nějakou dobu, která se nám ovšem u spousty děl může zdát teda jako dost dlouhá, to dílo bude volné a můžeme s ním nějak jako volně nakládat. Problémem větším v praxi jsou právě ta díla, u kterých toho autora neznáme, nebo i když známe třeba jeho jméno, někde byl podepsaný, tak nevíme, kdy umřel. A teď co s tím v praxi? Že? Tak Jednou věcí, která se v Evropské unii a u nás s tím snaží něco udělat, je institut takzvaných osiřelých děl, který umožňuje právě u děl, u kterých autora jako neznáme, nejsme schopni dohledat, nebo známe, ale nevíme, kdy přesně zemřel, za některých okolností ta díla přesto užívat. To je věc, kterou poměrně dobře můžou využívat třeba knihovny a archivy a jiné podobné instituce. Bohužel pro Wikipedii a tyhle projekty to až tak užitečná výjimka není, protože na ně se ta volnost toho užití přímo nevztahuje. Tam bohužel se k tomu musí chovat v podstatě tak, jako kdyby to dílo bylo pořád chráněno a v praxi se k tomu postaví typicky tak, jako nebo zvykem na Wikimedia Commons ohledně podobných děl, je v zásadě to, že pokud to dílo je starší než 70 plus něco let, tak můžeme předpokládat, že už asi uplynulo 70 let od smrti autora. Je otázka, co je to něco. Tady bylo řečeno, že teda knihovna používá 30, jaksi, nebo ten celkový věk 100 let od zveřejnění díla. Na Wikimedia Commons se používá 120 let celkem, teda tam těch 50 let. Jak už tady bylo řečeno, když teď něco tady namaluju, tak třeba ještě 50 let budu žít a pak 70 let, takže 120. Což je jako hodně a výsledkem je něco, co jako známý problém, že existuje takové období řekněme, v první polovině 20. století, ze kterého na Wikimedia Commons nemáme úplně jako moc děl, moc fotografií, protože ty jako vyloženě staré malby a tak dál, ty tam jsou, protože ty už jsou jasně volné. Ty úplně nové, teďko fotky nějak, prostě půjdu ven a vyfotím tady nějakou ulici nebo něco, tak já jako autor dám tu svobodnou licenci a ty díla tam máme. Ale existuje období, kdy už to nemůžeme vyfotit, ten dům už neexistuje, ale všechny fotky, které existují, tak bohužel neznáme autora, nevíme, kdy zemřel, takže musíme čekat 120 let a to nám bude asi chybět. Tak já moc krát děkuji. Teďka se teda zeptám dalších vlastně tady debatujících na doplňující otázku, jak s těmito licencemi vlastně zacházejí ty instituce, potažmo jak se dá zacházet s volnými databázmi, případně jestli by pak paní Meixnerová mohla aspoň jako zhruba říci, jestli existuje cosi jako volné databáze, nebo jak s tím zachází Národní knihovna. Tak začneme teda od paní Meixnerové, protože se na mě dívá záludně. Nejsem úplně jistá, jestli se dobře chápeme. Tak já chápu volnou databázi jako takovou, kterou můžu já nějakým způsobem zužitkovat
a použít ty, vytěžit ty a použít ty třeba pro nějaké jiné účely. Jo, jako, myslím, že to je dobře vidět třeba jízdní řády a díky tomu, že jsou zveřejňovaný jízdní řády jako pod nějakou veřejnou licencí, tak mohla vzniknout celá řada aplikací, ať už do mobilu a podobně, které těm uživatelům ty jízdní řády nějakým způsobem umožňují využívat. Jo? Takže takhle já si představuju volnou databázi. A doufám, že se nám to podaří v Národní knihovně opravdu tímto způsobem i ty databáze. Já netvrdím, že to půjde u všech. Ono samozřejmě je potřeba brát potaz to, že třeba některé databáze nevytváříme sami, že tam existují v minulosti některé smlouvy, se kterými se musíme vyrovnat, ale aspoň u některých, že se nám to podaří. Já možná odpovím zase trošku jinak a neodpovím, jak s tím zacházejí instituce, protože žádnou instituci teďko nereprezentuju, ale teď s tím zacházejí autoři, protože jsem prostě strávil jako x let na Vysoké škole uměleckého průmyslu, vlastně tam ještě teďko dodělávám jakoby své PhD a jenom jakoby posuďte, jak je to jako v mezích toho zákona. Jo? Tak prostě já jsem designer a prostě jakoby jdu se podívat na nějakou výstavu a tam se mi něco líbí. A potom jdu po ulici a tam vidím nějaký plakát a ten se mi taky líbí. Pak se podívám na Wikipedii nebo možná na nějaký úplně nějaký médium jiný a tam se mi taky něco líbí. A potom prostě přijdu a to smíchám dohromady a vznikne něco novýho. A je plný internet různých absurdních debat o tom, jako, kdo co vlastně od koho ukradl, nebo kdo co vlastně jakoby, od někoho jakoby, převzal. Ale to úplně jakoby, spochybňuje jakoby, nějakou podstatu nějaký jakoby, tvůrčí činnosti, která je vlastně zejména v remixování nějakých jako, stávajících jako, děl nebo nějakých stávajících nápadů. Vede to jako, až k absurdní jakoby, situaci, kdy spousta jako, řekněme, jakoby, kreativních nebo tvůrčích inovacích se vlastně děje jako mimo rámec toho jakoby tý platní legislativy, protože v podstatě, abych mohl nějaký ty komponenty nebo ty součástky vlastně jakoby použít, tak bych jakoby musel pravděpodobně strávit jakoby věky vyjednáváním o nějakých jakoby svolení. Tak jenom takový jakoby point k tomu, jak to vlastně vypadá v praxi. Já k tady té části zase toho až nemám tolik co říct, přece jenom se mě to přímo úplně netýká. Maximálně asi můžu dodat to, že přece jenom to muzeum má určitou výhodu, pokud jsou nějaké fotografie vyprodukované prostě v rámci toho pracovního procesu, takže potom s tím nedisponuje přímo ten autor, i když tam je uveden, ale to muzeum, které potom má k dispozici tu licenci a to pak je jako velká úleva právě i z hlediska toho, z jaké doby vlastně teda můžeme i uveřejňovat ty záběry. Tak, jestli ještě... tak já bych tímto asi uzavřela tento cyklus, protože na otázku, proč by měly instituce nebo celkově kdokoliv sdílet díla pod svobodnými licencemi a volnými díly, si myslím, že jsme víc než zřejmě tady v rámci těch odpovědí odpověděli. A přesouváme se teda do posledního cyklu debaty, který se věnuje především právě té spolupráci s Wikimedia Česká republika. Tak já bych se na úvod zeptala všech, proč si myslí, že by vlastně instituce měly s Wikimedia Česká republika spolupracovat, nebo co by jim to případně mohlo přinést. Tak tentokrát zase začnu zleva, abych nedávala pořád slovo stejně, abych byla spravedlivá. Tak já úplně to nechci hodnotit nějak, jako, že bych si kladl tady takovou schopnost, ale možná už tady bylo naznačeno, že výhodou je, že Wikimedia Česká republika zastřešuje lidi, kteří mají nějaké ty kompetence s tím, některými praktickými aspekty pomoci, což může být něco, co v těch institucích jako přirozeně chybí. A myslím si, že ty programy, které tady máme a které nějakým způsobem fungují, jak u nás, tak i celosvětově, tak umožní vlastně jako využít ty schopnosti a to veliké publikum, které všechny ty projekty Wikimedia poskytují způsobem, kterým ty instituce sami by jako museli
náročně něco takového budovat, mnohem jednodušeji, než kdyby se o to pokoušeli jaksi sami. Čímž tady netvrdím, že tady neexistují nějaké další organizace, například otevřené sbírky, jistě taky rádi pomohou. Tak já ze své pozice k tomu můžu říct to, že když jsme se o tom bavili s panem ředitelem o tady těch tématech, tak on vlastně říkal, no tak kdo říká, že nepoužil nikdy Wikipedii, tak kecá, že jo? Protože to je takový ten základní rozcestník, na který se každý jde podívat, když se něco děje. Konec konců bylo to vidět i teď, když šel v televizi Šarlatán, tak následně jenom ten druhý den asi 250 tisíc zobrazení na tu stránku Jan Mikolášek. Takže ono to je i z hlediska třeba té instituce toho muzea dobré, pokud víme, že chceme otevřít nějakou expozici nebo něco na ten způsob, tak být připravený opravdu dát k dispozici ty podklady, zveřejnit to i tímto způsobem, protože ve chvíli, kdy o tom začne mluvit ten tisk, dostane se to do toho éteru, tak najednou můžu mít nějaký kvalitní zdroj, vlastně už být dopředu připravený na to, a dát to takto tímto způsobem k dispozici vlastně kvalitní výtvor a být vlastně snažit se díky té Wikipedii a následujícím dalším složkám vlastně být o krok napřed, aby se potom nešířily nějaké nepravdy a podobně, takže asi ta možnost té kvality, která tam i může být zaručená vlastně na té platformě, která je obecně tou veřejností využívaná. A ta otázka byla, proč spolupracovat s Wikimedia. A já podtrhnu to, co tady zaznělo, ty kompetence se mi zdají jakoby klíčový, jakože prostě to, že jsou tady organizace, které jako jsou vlastně schopné pomoct těm institucím, muzeím, galeriím, knihovnám se sdílením toho obsahu a s přístupněním online, je vlastně jakoby fajn vědět. Tak já si myslím, že ta spolupráce může být přínosná pro obě dvě strany. V Národní knihovně spolupracujeme s Wikimedia, myslím si, že víc než 15 let a nejenom, že si předáváme, nebo my jsme jim předali data, vzájemně na sebe odkazujeme a dokonce pořádáme společně i různé vzdělávací semináře a další aktivity a řekla bych, že nás knihovně to nutí jako zamyslet se třeba i nad těmi daty, které tam vytváříme trošku jiným způsobem a že nás to může posunout někam mnohem dál. Tak já vám to ještě vrátím, paní Meixnerová. Já bych se ještě zeptala, pardon, proč je podle vás prospěšná přímo ta spolupráce mezi Národní knihovnou a Wikidaty? Jak je to s tím sdílením té databáze? Děkuji. Tak my jsme do Wikidat předali dvě databáze, jednak jmenné autority a potom terminologický slovník s oborou knihovnictví. A v čem je to určitě prospěšné, to, že se nám Wikimedia nebo Wikidata nám odhalily chyby, které tam máme, takže nám pomáhají, aby ta naše data byla kvalitnější. My přestože provádíme spoustu různých formálně logických kontrol, tak se asi nedá říct, že umíme odhalit všechno. Oni se na ta data podívali trošku jiným způsobem a my rádi ty chyby opravíme a vlastně na tom spolupracujeme nadále, protože my ty data do Wikidat neustále aktualizujeme. Takže určitě tady to a potom jako si myslím, že díky Wikidatům bychom chtěli postupně i pracovat na tom, aby jsme z těch našich dat udělali propojená data. Děkuji. Já se ještě zeptám Lukáše Nekolného, co podle něj přináší instituci, že má vlastního Wikirezidenta? Nebo podle pana Grulicha záleží, jak bude chtít odpovědět? Tak my jsme to diskutovali a myslím si, že se shodneme, i když vlastně pan docent přinesl i nějaké další myšlenky. Samozřejmě ta Wikipedie je sice rozcestník, ale rozcestník omezený samozřejmě tím, že na něj může přispívat prakticky kdokoliv, to znamená, je tam otázka té kvality. A pokud ta instituce, která se zabývá množstvím témat a chce šířit to vzdělávání a má to konec konců v popisu práce, tak pokud má toho Wikirezidenta, je schopná to šířit tím kvalitním způsobem, kde opravdu to
Tak to kvalitní zpracování toho článku na Wikipedii je obdobné zpracování nějakého odborného textu se vším všudy. Tak potom to, že to takhle může se šířit, tak vlastně pro tu Wikipedii to znamená, že se tam zvyšuje ta kvalita a pro to muzeum samozřejmě je to, jak už jsem říkal, do určité míry nějaká reklama, doplnění těch informací, to, co vlastně by jinou formou ani nemělo možnost předat. A konec konců ono to může ulevit i těm vlastním pracovníkům, protože často se lidé obracejí na ty specialisty s nějakým tématem typu máme třeba mykologickou poradnu v rámci muzea. Jo? Ve chvíli, kdy se prostě začnou zpracovávat podrobně ta hesla tímto způsobem, tak je možné opravdu ulevit těm pracovníkům tak, že vlastně už to bude jednoduše dohledatelné nějaké to téma, nebo bude potom možné jednoduše na to odkázat. Takže je to samozřejmě vždycky o té vzájemné spolupráci mezi těmi zaměstnanci, ale je to zkrátka dobře jeden z mnoha, řekněme, publikačních výstupů toho muzea a že samozřejmě ty klasické tradiční formy do různých časopisů a podobně to muzeum má. A konec konců ono i ta základní informace o té kulturní instituci, která má rozvětvené webové stránky, na kterých je pomalu vždycky problém se zorientovat a to prostě platí o muzeích, univerzitách a podobně, tak najít nějakou přehlednou a často i mnohem aktuálnější informaci nebo lépe aktualizovanou informaci můžete právě často na té, pokud je dobře zpracovaná na té Wikipedii, než na tom oficiálním webu, když probíhá takováhle spolupráce. Ono se to potom projeví do řady dalších aspektů, ale to tak aspoň namátkou, co mě teď napadlo. Tak já děkuju všem debatujícím. Toto je poslední okruh debaty, ale nyní máme tady prostor pro vaše dotazy. Tak jestli vás něco napadá, tak já vás poprosím, jestli byste případně zvedli ruku a můžete se ptát, jak tedy všeobecně všech, tak samozřejmě jednotlivých hostů debaty. Já vás nechám ještě chvíli přemýšlet a zeptám se tedy já, protože já jsem samozřejmě strašně zvědavá. Tak já se zeptám Lukáše Pilky, protože on tady zmínil, že kromě otevřených sbírek, tak aktuálně pracuje nebo se věnuje svému doktorskému studiu na UMPRUM, tak já bych se chtěla zeptat, v jakém oboru nebo jakému tématu. Dobře, pracuju s otevřenými daty o kulturním dědictví, je to pravda. A mám aplikaci, která pracuje s počítačovým viděním a nějakým způsobem se snaží jakoby automatizovat klasifikaci jakoby uměleckých děl. Prozkoumává vlastně digitalizované archivy výtvarného umění, klasických děl a hledá tam prostě nějaké jakoby motivy a hledá třeba podobnosti mezi výtvarnýma dílama, které by jinak vlastně jakoby nebyly zřetelné, protože vlastně operuje nad nějakým obrovským rozsahem čítajících jakoby statisíce vlastně jakoby jednotlivých položek. Jestli to bylo srozumitelné. To posoudí publikum. Tak zatím nevidím žádnou zvednutou. A, výborně, tak můžeš, Vojto. Já rozjedu diskuzi. Já bych tu otázku formuloval asi takhle. My jsme tady vlastně v té diskuzi slyšeli o dvou stupních jakoby zveřejňování, že jo, prvně teda digitalizovat, potom dát na internet. A ten třetí, který jako vyplynul z té diskuze, ale nebyl úplně zmíněný, je potom dát tomu dílu na tom internetu, tomu zveřejněnému dílu nějakou tu správnou licenci. A když se bavíme o dílech, které už jsou vlastně volný, brání něco podle vás jako panelistů tomu, abychom tyhle ty volné díla vlastně na ten internet dávali, když se ta instituce rozhodne, aby je prostě na ten internet zveřejnila a případně co tomu brání? Tak Petr Kadlec pokyvuje, tak já začnu zleva. No, tak já jako, samozřejmě v tom prvním pohledu, pokud to dílo je volné, tak autorskoprávně tomu to vystavit na internet nebrání v zásadě nic.
otázkou samozřejmě, jak už jsme tady zmiňovali, jestli víme, že je volné, nebo jenom tak, jako si říkáme, už by asi mělo, ale bohužel nevíme, kde autor umřel, nebo nevíme, kdo je autorem a tak dál. Takže to jsou ta jako právní otázky. S tím teda ještě trochu souvisí to, že pokud mám někde v muzeu nějakou sochu, dejme tomu, tak už můžu vědět, že ta socha sama o sobě je autorskoprávně volná, ale ještě někdo musí vyfotit a to teda jako v lepším případě bude teda zaměstnanec toho muzea a potom teda to muzeum si může nějak jako nárokovat s tou fotkou něco dělat. V horším případě to je někdo, kdo už vlastně ani nevíme, kdo ji vyfotil a pak vedle autorského práva teda k té soše, která už je volná, tak ještě musíme řešit autorské právo k té fotografii, které teda jako nutně volné není. Takže pokud mám nějakou digitalizováno, ale s nějakým ne úplně dobře doloženým původem, proto je určitě důležité to, co tady bylo už zmíněno, že ta digitalizace není jenom o tom něco naskenovat, nafotit, ale je potřeba k tomu i veškerá ta dokumentace, metadata, autorskoprávní metadata a tak dál. Protože pokud mi vznikla nějaká taková polovičatá databáze, u které úplně nevím, kde se co vzalo, tak můžu začít skoro znova, protože to nemám doložené. Ale jinak si myslím, že co se týká vyloženě volných děl, tak tomu brání jenom v zásadě otázky, řekl bych, technické, ta schopnost, ta kompetence to někam na ten internet vystavit, aby to bylo nějakým způsobem použitelné, protože ono, i když mám tu databázi, vím, že je volná, všechno mám v pohodě, tak jako vystavit jen tak databázi do internetu, to není úplně tak, že to vezmu a nahraju to na ulož. To teda jako, jasně, šlo by to, ale není to asi úplně to, co si o toho někdo slibuje. A vystavit to nějakým užitečným způsobem není úplně triviální a ta kompetence k tomu nějaká potřebná určitě je. Já jsem sice moderátor, ale já k tomu jenom podotknu jednu věc. Já ze své pozice jako kurátorky a kunzistrčky se mi stalo, že jsem v jednom nejmenovaném muzeu žádala o poskytnutí fotografie jedné sochy, která byla v archivu a bylo mi sděleno, že ta socha, nikoli ta fotografie, na to jsem se pozor ptala, je autorskoprávně chráněná a jednalo se o středověkou Madonu. Takže občas právě i ty instituce jako mívají nepořádek v tom, co teda je volné dílo, co není volné dílo. A na to navazuje moje následující otázka, protože nevidím zatím vaše ruce, pokud tedy nemáte chuť mi do toho skočit. Výborně, tak to je ještě lepší. Tak já předám slovo ještě paní Meixnerové. Já bych tomu ještě dodala, my jsme zrovna měli v Národní knihovně minulým roce dva požadavky, kdy po nás někdo chtěl, aby jsme zdali poskytneme digitalizované sbírky zákonů. My jsme to nějakým způsobem řešili, ono to je navíc úřední dílo, na který se nevztahuje jako to, teď to řeknu určitě špatně, autorský, ano, nevztahuje se na to autorský zákon, ale vlastně ten digitalizát, který byl vytvořený, ten patří Národní knihovně. Takže nakonec jsme se rozhodli, že to poskytneme s tím, že si necháme zaplatit mezní náklady, protože ono vyexportovat ty digitalizáty a oni chtěli, já nevím, teď asi 20 000 stran nebo kolik, ono to přece jenom stojí práci toho kurátora a složitě jsme počítali, jak dlouho to trvá, jestli tam má být DPH nebo ne, takže nám to vycházelo asi na 0,40 haléřů z DPH. A rozhodli jsme se, že tímto způsobem to budeme poskytovat a samozřejmě oni musí uvést, že ty digitalizáty byly poskytnuty Národní knihovnou. Tak máte někdo nějaký dotaz? Výborně. Přístupňování na internetu digitalizovaných úplně volných děl, to znamená autorské právo tam není vůbec žádný problém. Ale ty instituce do toho investují velké peníze do pořízení těch technologií, do digitalizování a tak dále. Než byl internet, tak poměrně významným zdrojem financí pro ty instituce byly peníze získané z toho, že prodávali ty fotografie třeba novinářům nebo nakladatelům nebo prostě zájemcům. Nebo poskytovali třeba ten negativ nebo něco takového. A když přišel internet, tak já si pamatuju to nadšení, jako a teď všechno digitalizujeme a bude to prostě v perfektní kvalitě volné na internetu, všem k dispozici.
a pak nastalo prodření v okamžiku, kdy jako je to všem k dispozici, to znamená i komerčním subjektům samozřejmě, které jsou schopné z toho chrlit, já nevím, nějaké prostě suvenýry a tak dále, vydělávat na tom velké peníze a ta instituce z toho už jako nic neměla. Jsou samozřejmě instituce ve světě, zahraničí, které jsou dobře financované ze státního rozpočtu a tohle to je nepálí, takže tímhle tím nemají problém. Ale nejsem si úplně jistá, jestli je to situace českých institucí, jako, nebo prostě... Takže jeden z důvodů, proč třeba váhají, anebo nezpřístupňují všechno úplně volně z toho digitalizovaného, už dávno volného, může být právě tady ten ohled. Když jsou to nějaké komerčně víceméně nezajímavé věci, tak to tam třeba je, pokud už to je digitalizované. Ale pokud jsou to věci, které ještě pořád jako jde nějak komerčně třeba využít, vydáváním pohlednic nebo něčeho takového, tak se nedivím těm institucím, že to tam třeba nedávají. Ale ještě jsem jenom chtěla říct, že by bylo možná docela zajímavé zjistit toho procenta, co ještě není digitalizované a zpřístupněné, kolik z toho je právě těch opravdu volných děl, to znamená, já, jestli to tam bylo, tak se omlouvám, že jsem to absolutně nebyla schopná přečíst, kolik z toho je autorskoprávně volný, protože tam pak je otázka, to je jenom prostě jenom v uvozovkách financí, že autorské právo to nebrání. Já zareaguju na to komerční využitelnost. Jo. A kolik znáte děl z Pražské národní galerie nebo z České národní galerie? A možná jich budete znát dost, ale kolik jakoby z nich může být komerčně využitelný na pohlednice nebo suvenýry? Jo. Prostě Národní galerie má asi 400 tisíc děl ve svých depozitářích, z nich možná nějaký jako, nevím, Muchovy prostě grafiky by byly jakoby zajímavý jako artikl a možná bychom našli jako pár desítek dalších, jakoby, který by třeba šli nějakým způsobem jakoby reprodukovat. Jo. To znamená, že tak jedno promilé je nějakým způsobem jakoby v tomhle tom jakoby biznisu třeba jakoby zajímavý. Jo. A ten absolutní většina těch dalších by přece jakoby neměla v žádném případě jakoby být schovaná jenom kvůli tomu, že promile z toho jakoby je nějakým způsobem jakoby zajímavý pro gift shop. Já k tomu ještě podotknu, teda neumím holandsky, jo, ale jako víme o tom, že Rijksmuseum, jestli to vyslovu správně holandské, právě poskytlo svá díla pod licencí přímo CC Zero a právě díky tomu se toho chytly komerční různé firmy a podobně a začaly jakoby v podstatě vyrábět nějaké merče, které byly inspirované nebo přímo převzaté z těch předmětů a naopak té instituci jako velmi stoupla návštěvnost, což myslím, že může zase jako kompenzovat ty finance, které by přišly teda z hlediska toho, kdyby si někdo chtěl poskytnout nebo kdyby ta instituce měla poskytnout fotografii za úplatu. Takže to je jenom to doplnění. Ale jak jste se ptala vy, tak mě tato vlastně otázka zajímá, taky zeptám se Lukáše, jestli jste s nějakým způsobem vůbec řešili, jestli ty instituce vlastně v těch databázích, nebo jestli se vám naskytla nějaká příležitost vědět, jak instituce vůbec pracují s tím označením těch svých sbírkových předmětů, jestli jako vědí, kolik třeba mají prostě volných děl nebo svobodně licencovaných děl, nebo jestli je to jako třeba vůbec nezajímá. Protože já jsem u některých institucí narazila na to, že ta instituce sama pořádně to vlastně jako neví. Zase asi mi úplně jakoby nepřísluší jakoby mluvit za instituce a to ještě ani ne jakoby, obecně, takže na tuto otázku asi jako nedokážu dát odpověď. Jakoby obecně ty sbírkové fondy těch jednotlivých jakoby muzeí a galerií se jakoby zásadně liší. A je něco jiného, když máme galerii prostě zaměřenou jakoby na současné a moderní umění, kde se dá prostě předpokládat, jakoby, že volných děl bude minimum a oproti tomu tady máme prostě, já nevím, třeba když zůstanu té Národní galerie, tak je tady prostě fond jako středověkého jakoby umění jakoby, a u toho se dá asi předpokládat, jako, že tam bude jakoby, těch volných děl jakoby, drtivá většina, takže asi záleží jako, na charakteru té sbírky. Ano, prosím, tak začneme od dámy. Dobrý den, co má Národní knihovna. Já jsem tady přemýšlela o tom, jak vlastně rozeznat teda ty volné díla v případě knihoven. A myslím si, že ta situace popravdě řečeno nebude vůbec jednoduchá, ač to na první pohled vypadá, vemu autora, přečtu 70 a mám to. Protože v podstatě dostáváme se k nějakým, řekněme, publikacím třeba z nějakých 30. let, dejme tomu, a tak dále. No jo, jenomže v té době nebyly počítače, záznamy knížek se dělaly na kartičky a ty se potom v knihovnách samozřejmě digitalizovaly, převádělo se to do, řekněme, skutečně
strojem čitelné podobě, to znamená, aby to nebyl obrázek, nějaké OCR-ko, dejme tomu a tak dál, ale přece jenom tam zase třeba nebyly údaje o jednak o všech těch autorech, protože pokud se bavíme o tom, že zpřístupníme, řekněme ty obrázky, teď odhlédnu od toho, že zpřístupníme i nějaké další věci, no tak tam třeba jsou ilustrátoři a tak dál. A teďko ono zjistit, kdy teda umřeli a někdy tam možná ani nebudou přesně, nebude jasný, který obrázek třeba kdo nakreslil a tak dál, tak v té podstatě se dostáváme spíš na úroveň nějakých vědeckých projektů, aby se to nějakým způsobem zjistilo, protože samozřejmě máte, já nevím, Karla Čapka, no tam je jasný, kdy umřel, to je v pohodě, že jo. No jo, ale máte potom třeba i toho Josefa, tam zase se nevědělo úplně přesně vlastně, kdy umřel, že jo. Tak samozřejmě teď už jako, to je každopádně, jako ta doba asi už uplynula, ale jako bude řada těch děl, kde teda se musí počítat jako s tím vícenásobným autorstvím a nejenom teda toho textu. A pak na to navazuje vlastně kvalita teda, nebo spíš podrobnost možná těch bibliografických záznamů a vlastně návazně na to těch záznamů autoritních, to znamená údajů o těch autorech. Jo, takže tam si myslím, že třeba v některých případech nám může pomoct právě ta spolupráce s Wikidaty, protože v řadě případů, když jsou zpřístupněné ty různé matriky a různé digitalizáty, tak se může stát, že třeba v těch Wikidatech jsou přesnější údaje a správně ozdrojované, takže potom se s tím dá jako docela dobře pracovat, ale nedá se asi říct, že by se to dalo úplně automatizovaně zjistit jako u nějakého velkého počtu děl, spíš to bude pořád nějaká ruční práce, tak je to jenom takový podotkný. Já bych... Tak tohle to v podstatě bych řekla, že dělá svým způsobem Městská knihovna v Praze, protože ona už, no a teď teda budu hádat, já si myslím, tak 12 let možná má e-knihovnu. 2009. Dobrý den. Takže tam vlastně zpracovává vlastně tu textovou podobu. Je to z hlediska běžného čtenáře určitě zajímavější, protože potom tam můžou být formáty typu MOBY a tak dál, EPUB. No, ale samozřejmě tam se zase dostáváme na úroveň nějakých jiných financí a nákladů, protože v podstatě se jedná o nová vydání těch děl, to znamená, že tam zase probíhá nějaké redakční zpracování a tak dál, převody do těch správných formátů, nějaké kontroly, čili to samozřejmě se dá dělat v nějakém počtu děl, nevím kolik, tak ročně neodhadnu, 200, 375. No vidíte, takže vlastně, že jo, tam si, když to porovnáme s těma stovkama tisíc nějakých jiných digitalizátů, kde se to seká jako baťa cvičky a napíše se jenom, že to je nějaká stránka, já nevím, stránka 3, čísla nějakého třeba 15 ročníku toho a toho časopisu XY a je vymalováno, tak to jsme zase úplně někde jinde, ale popravdě řečeno, já si myslím, že knihovny by se měly víc zaměřovat vlastně na tvorbu třeba menšího množství, ale kvalitního obsahu i kvalitních třeba těch metadat, protože když teda jsem zmínila teďko třeba ty digitalizace, dejme tomu těch časopisů, tak samozřejmě zajímavý je i vědět, jaké konkrétní články, jakých autorů o jakých tématech se v těch časopisech nacházejí. Ale to samozřejmě zase naráží na to, že je to hrozně drahé to zpracovávat. My jsme to v Národní knihovně zkoušeli vymyslet, jak by to šlo vlastně, jako kolik by to stálo, co všechno by s tím šlo udělat, ale prostě finančně je to zatím asi nad možnosti nějaké takové, že by se to v nějaké blízké budoucnosti, v nějakém větším objemu dělalo. Jsou tam samozřejmě nějaké možnosti strojového zpracování a podobně, ale tam vlastně zase se nedostaneme asi na takovou kvalitu, jaká by byla žádoucí, abychom mohli říct, ano, toto nějakým způsobem alespoň zkontroloval člověk, pokud by třeba nepřipravil veškeré ty podklady. Vím, že třeba když se zpracovává
literární bibliografie v Ústavu pro českou literaturu, tak tam mám pocit, že bylo zmiňováno, že asi, já nevím, třetina článků se je označená ne přímo, že by tam autor měl jméno a příjmení, no ale má tam nějakou šifru. A teď samozřejmě jako to je celá zase vědecká disciplína, která potom řeší, jestli tato šifra patří tomu nebo tomu, protože samozřejmě, když se někdo jmenuje, já nevím, Jiří Švárc a někdo Josef Švárc, tak samozřejmě potom ty iniciály budou třeba stejné, takže pak se řeší třeba, s kterými periodiky daný člověk pracoval, které spolupracoval v které době a tak dál. Čili jako za mě, jako myslím si, že skutečně knihovny by se měly snažit především o tu kvalitu a ne až tak o tu kvantitu, ale uvidíme, co přinesou další roky vzhledem k financím, které samozřejmě jsou potřeba na všechno. No. Takže tak. Hele, Lindo, díky, my teď vymýšlíme nějaký nový projekt a určitě tě do něj zapojíme. Ale já jsem k tomu chtěla ještě dodat, jako, že je potřeba si uvědomit, že myslím si, že to je jak situace v knihovnách, tak v těch muzeích a i archivech, že existuje pořád ohromné množství dokumentů, předmětů a podobně, které nejsou vůbec zpracované, takže my těžko víme, jestli jsou volný nebo ne. A to bych řekla, že jeden z handicapů, ale ono zpracovat rychle to prostě nejde. Já mám zkušenosti ze zdravotnického muzea, vidím to i teď v Národní knihovně, kolik tam toho ještě nespracovaného, a to máme v Národní knihovně celé oddělení, které se tím retrospektivním zpracováním zabývá. Ale je to prostě běh na dlouhou tráť a myslím si, že máme dalších 30 až 50 let pořád co dělat. Tak děkuji. Já teda ještě poprosím pána vedle paní Jancové, který měl zvednutou ruku, aby vznesl svůj dotaz. A omluvím se, ale bude to asi poslední dotaz, protože už bychom měli končit, pak bude následující program. Já bych měl dotaz asi nejspíše na vašeho kolegu, sedícího po pravici vaší. On se několikrát dotkl otázky Národní galerie. Já píši články o malířství a s hrůzou zjišťuji, že když do toho článku mám vepsat údaj o tom, co se nachází v českých sbírkách, tak nejenom, že špatně nacházím informaci, co se skutečně nachází v českých sbírkách, ale nenajdu proto obrazovou dokumentaci. Přestože když půjdu do Štemberského paláce, kde jsou sbírky starého umění, tak je tam 50 pohlednic odhadem, ale těch obrazů je skutečně, jak naznačil, mnohem, mnohem víc. Ale já nejsem schopen dostat, najít, dokonce třeba teď píši článek o Petru Longin. Národní galerie neuvádí vůbec nic. Našel jsem, že v Třebíči je jeden Longiho obraz, ale není zpřístupněný na Wikimedii. A Moravská galerie je trošku lepší, ta uvádí alespoň obrazy nebo respektive kresby, ale také nejsou přístupněny na Wikimedii. Proč se toto děje? Když třeba jsem vyrozuměl, že knihovna je schopna toto zařídit. Je to otázka pro Národní galerii personální, proč to není schopna zvládnout, je to otázka finanční. Můžete mi odpovědět? Kéž bych. Ptám se úplně stejně jako vy. Je pravdou, že Národní galerie má nějaký online katalog, myslím, že to má asi 3000 jakoby digitálních reprodukcí, což je méně než 1% jakoby jejich jakoby sbírek. Moravská galerie, kterou jste taky zmínil, je v tomhle tom směru mnohem lepší. Publikuje mimochodem všechna metadata, to znamená, že jakýkoliv jakoby záznam, co je vlastně v tom jejím katalogu, může být online, bez té digitální reprodukce, protože jakoby, ten záznam, ty popisky, prostě, jakoby, a ty rozměry a všechno, to, co, to je vlastně jakoby, tvorba toho muzea, ale pořád jakoby,
ty obrazové reprodukce tam jakoby v naprosté většině případů jako chybí a je to náročné. Takže je to o prioritách těch institucí a o jakoby nějaký jako její jako ochotě do toho investovat. Nicméně i u té Národní galerie, co jsem alespoň slyšel nějaké jako kulární zvěsti, tak s novým vedením by se tam měly dít nějaké jakoby zásadní změny, tak se snad můžeme těšit na nějaké jako lepší jakoby digitální jako zítřky. Jsem mluvil s Blankou Kubíkovou, pracovnicí grafických sbírek Národní galerie, a po té domluvě se najednou objevila celá řada grafických reprodukcí přímo na Wikimedia Commons. Čili ono, to je asi taky v těch lidech. Určitě je to v těch lidech, to můžu potvrdit já jako zaglam, na to vám možná ještě odpovím líp já, totiž s některýma institucema komunikuju a je to skutečně jako člověk od člověka. Jsou kurátoři a jsou ředitelé institucí, jako je pan Grulich, co jsou té spolupráci otevření, a pak jsou kurátoři, co se bojejí nebo co se tvářejí, že jim Wikimedia nebo Wikipedia nebo jakékoliv vlastně projekty Wikimedia vykrádají v podstatě v uvozovkách, teď řeknu takové nepěkné slovo, hroby, že oni si tam prostě sedí na nějakých jako pokladech, které jako jak si napíšou do nějaké publikace, a pak se bojí, že jako my když to zveřejníme, tak jim jako vezmeme tu popularitu a v podstatě už nikdo tu jejich publikaci nebude chtít. Což samozřejmě, jak už jsme i tady v rámci debaty jako vyplynulo, je nesmysl, kdyby jsme nikdy v životě nikdy nenapsali o Moně Líze, tak oni nikdo neví a nikdo se na ní do toho Louvru podívat samozřejmě nepřijde. Ale bohužel je to tak, že skutečně v komunikaci s Národní galerií existují kurátoři, kteří prostě jsou ochotní a kteří jsou schopní spolupracovat, existují kurátoři, kteří nejsou, a takhle to je v těch institucích jako všeobecně. A například třeba u archivů, s jedním teďka s archivem přímo jednáme, je to tak, že se musí jako tam dohodnout vlastně ty archiváři, jestli nám ty data poskytnou nebo nám je neposkytnou. Jo. Takže skutečně jako jsme na nějaké otevřené cestě, doufáme, že se to otevře, že to bude lepší. Já mimochodem, abych ještě doplnila, tak já jako kurátor jsem právě tady začala pracovat s takové motivace a zároveň frustrace přesně toho druhu, že jako jsem prostě nedohledala, kde jaký obraz je. Ani třeba, protože k němu nejsou metadata. Jako vím, že existuje, vím, že je v Čechách, protože se to někde v publikaci píše, ale v jaké kulturní instituci, to člověk prostě jako musí zjišťovat opravdu jako velmi zdlouhavě. Takže já bych za Wikimedia Česká republika i za otevřené sbírky, jestli můžu, Lukáši, velmi poděkovala za vaši účast, za vaše dotazy, za sebe i tedy za Wikimedia děkuji velmi našem všem čtyřem hostům. Nakonec bych vám samozřejmě chtěla poděkovat za vaši pozornost. Pokud by vás zajímalo víc o projektu GLAM, můžete se podívat na nové projektové stránky GLAM, kde najdete i video o Wikirezidentství a spolupráci s Wikimedia Česká republika, kde září dvě celebrity, naši dva hosté, paní Meixnerová a Lukáš Nekolný, takže si to můžete i tam pustit. A s dovolením bych vás ještě pozvala, v 19 budeme mít otevření vernisáže Czech Wiki foto, bude tady na chodbě, takže si tam s námi můžete přiťuknout. A pokud se vám tato debata líbila, nebo pokud se vám celkově líbí, co Wikimedia Česká republika dělá, tak venku myslím, že už stojí kolegyně s kasičkou a můžete nám přispět. Samozřejmě nikoho do této věci nenutím. Děkujeme i, že jste tady jenom s námi byli a rozvíjeli s námi tedy debaty o digitalizaci.